Zdravím vás přátelé, tohle je Fox a vítám vás zpátky u God of War. Ani mi nebudete věřit, kde právě jsme na vrcholu sopky v tom Muspelheimu, kde už máme ty výzvy dokončený po druhý, ne všechny, ale dostatek, aby jsme měli tři klíče a mohli spustit finální test. Nevím, jestli to bude ještě jedna Valkyra, protože tady jsme měli jednu Valkyru. Já jsem úplně všechno v Muspelheimu nenahrával, protože tam je to celkem vejmrt, to mi věřte. Takže tady jsem se s tím trápil sám. Nicméně tady to finále jsem si řekl, že už bychom asi mohli začít točit. Takže jdeme na to. Jo, to je jenom takhle, jo, to je suchost, já jsem čekal nějakýho hlavního hajzla. OK, mohli bychom se k tomu dát nějakou muzičku, asi ne? Muzičku, fajfku a jedem. Be ready, boy. I am. Tak jedem, jedem, pošlete nám jich sem víc, kurva, ne? Nebylo vidět vůbec nic. Tyva, to je mrtka tato ta svině. Tak, ještě máme jeden skill na mečích. Ten využijeme pak zpátky na sekeru. Dva dokonce, dobré, dobré. Ty vole, co to je za svině modrý. Ty svině. Já ti dám. Okay.
času máme na tři prdele. Takže v klídečku hezky. A mohl bych si zpátky přepnout tenhle ten útok, co jsem si dal jiný. Až nám doběhne ten timer. Tak zlato už máme splněný, ale koukám, že timer pořád běží, tak proč ne, ne? Dvě minutky ještě tady v tom světě posraným. To vykraje, jo, tak na všechno. Musíme na něj vzít chaosáky. Co ty tady zkoušíš, vole? Dostačilo. OK, to bychom měli, přátelé, to byla poslední zkouška v Muspelheimu. Doufám, že jsme dostali ten poslední, nám chybí pár plamenů, aby jsme si mohli vylepšit tuhle tu cool zbroj. Každopádně tady ta oblast, aby bylo upřímně, tak mě moc nebavila, docela mě i srala. Ale co se dá dělat? Díky bohu, že už je konec.
Proto jsem jí i... Jo, výborně. Proto jsem jí i přeskočil a... nenatáčel jsem jí celou, protože tady to je prostě jeden velký vejmrt, kde se plní furt ty samý výzvy dokola, takže nic jako extra. To uvidíme mnohem lepší fighty ještě. Ještě v těch dalších částech hry. Tak, tady jsme sebrali finální loot. Tady to už mi vůbec neukazujte, tady ty meče, ty vole. Že sem už se nevrátíme. Tak, půjdeme zpátky tady k chlapcům do dílny. Jo, teď už si můžu vrátit zpátky obtížnost. Protože na tuhle tu oblast jsem si ji sundal. Tím se vůbec nemusím tajit, nebo ani nebudu, protože prostě tady to je, vole... Tady to je prostě... Dáme to zpátky na normál. A tak ještě, až se nám to uloží tady. Tady u chlapců. Protože tady ta oblast to byla fakt vyloženě jenom prudernost, takže jsem si to přepnul. Je mi to úplně fuk. Teď ještě půjdeme na jednu valkýru a do té pevnosti. Tam si to dáme zpátky. Tak, finální upgrade zbroje. Konečně. Kvůli tady tomu armoru jsem se tady trápil. Ono i na to easy, jako některý ty challenge jsou prostě úplně na hlavu, ty vole. Oni se dají ještě, jo, vylepšovat. No to jděte do hajzlu. Prokletí ásů, surtův erb. To už jsou ale samý suroviny, které si myslím, že budou jinde a už bych se sem ani nevracel. To už jsem měl dost. Tak, kamen máme. A můžeme... vypadnout do prdele. Je to tak? Už nikdy mu spelhajmu. Mně jde o to, že prostě to tu bylo udělané spíš fakt na prodloužení toho času, jo, je to prostě... A ta odměna, ty odměny za ty souboje, za ty výzvy taky nejsou nějaký extrémní. Neřeknu, kdyby tam třeba byly za tím nějaké ještě lore, nebo nějaké ještě příběhy, nebo nějaké ještě tajný bossové, něco. Ale byly to spíš prostě naflákan prostě nepřátelé dokola s různýma časovými limitama, s územím a s životem a tak dále, prostě různý kombinace, no. Takže asi tak. Tak vrátíme se do Midgardu, tam mám pocit, že máme ještě jednu valkýru. Takhle už aspoň vypadá kraťák fakt dobře, tyjo. Takhle už mě baví. Tak tady už to musí být 100% uložený. Žádný příběh. Ta vyvážená je úplně tak akorát. Pro mě. Viděl jsem na mé borce na YouTube, co to prochází celý na God of War. Ze základní zbrojí prostě bez jedinýho hitu, tady ty lidi to jsou fakt, ty mají reflexy jako kráva prostě. To jsou borci před takovýma klobouk dolů jako.
Nebo ty blázni, jak třeba běhají Dark Souls bez jedinýho hitu a tak dále. Jsem viděl borce, co doběhl k poslednímu bossovi, tam prostě už ho skoro měl a chytil jeden, prostě jeden zásah. A šel to celý znova. Jestli tak bude polovina tady těch, no tři čtvrtě tady těch videí nafejkovaná, ale ty, co to prochází jako poctivě. Tak to teda kurva klobouk dolů, jako. Tak, tady jsme si vylepšili, to znamená, že si tam můžeme dát ještě další shooter. Zvyšuje poškození, výborně. Tenhle bychom mohli vyměnit. Takhle. Teď už máme asi ve všech hadrech. Jo. Tohle bychom mohli ještě nějakým způsobem. I když máme u toho 6. level. Tady bychom ale zase mohli hrát další dva šutry. Jenže ono ten útok jako mi nepřišlo, že by to něco extra dělalo, jo. Co bychom tam mohli narvat do toho? Ještě tady ty dvě, to je něco jiného určitě. Naštěstí serem. Tohle by se nám tam hodilo. Tohle by se nám určitě hodilo. Jo, nebudu to nějak dál zkoumat. Lupnem tam toto. Tak, ještě se podíváme, jestli nemůžeme u chlapců po tom, co jsme prošli Muspelheim, koupit něco special, nebo něco ještě. A jsou všechno už horší věci, museli bychom je znovu vylepšovat. To určitě já nebudem. Co Atreus? Ten má asi tu nejlepší zbroj, co může mít. Tu sekeru máme mrazivou, s těma šokama je dobrá, to bych asi nechal. A z tohohle vylepšení si myslím... No. Jo, máme toho dost. A budeme tam moct do toho narvat ještě jeden shooter, takže proč by ne. A tohle taky? Ne, to už ne. Tyjo, tohle vypadá, že bude dávat dost. Budeme mít na oba. Erb plamené. Ne, nebudeme mít na oba, musíme si brát jenom jeden. Silný runový útok, to znamená, že bychom to měli místo toho požehnání mrazu. Díky čemuž ta sekra dává úplně neskutečně moc. Takže koupíme ty čepele. Nebo čepele, koupíme ten útok na ty čepele, ale vy chápete, jak to myslím, že? Tak. Shooter máme. Dobrý. Ještě se koukneme, jestli by nešel vylepšit ten útok. No jasně, že by šel. Dobrý.
To bude Armageddon jak hovado. Je to spíš jako plošný, ale to bylo to, i to s tou sekerou, takže... Takže good. Tak jo, tady máme bránu, já se nejdřív podívám na mapu, ono ji tu budeme mít určitě někde vyznačenou, tu Valkýru. Počkat. Určitě byla v Midgardu, 100%. Tady. Rada Valkýry, to je přesně ono. Dobrá. Tak tam se vydáme. To bude těžký fight, o tom žádná. To bude tuhá čupka. A ještě si můžeme přidat ten shooter do toho, jo, do toho talismanu. No a já si myslím, přátelé, že nám zbývají nějaký 3-4 epizodky a bude to finito. Sundáme Valkýru, půjdeme do té pevnosti a pak si myslím, že v příběhu jsou tak 2-3 hoďky, že nám budou zbývat odhadem. A bude to hotovo. Tak. This is it, right? The rock stole? Jo, já jsem říkal, že tady ta oblast bude mít nějaký význam. The Valkyries are of Valhalla, are they not? Glad to see you're paying attention, brother. You are correct. Valhalla, the great hall of the Einherjar, is their home within Asgard. But while there... Ještě jak jsem tady pouštěl tu muziku, tak jsem měl stlumenou ze hry. They are subject to the scrutiny of the Allfather himself. And relations between the Valkyries and Odin were tense during my tenure as his advisor. Why? Well, that's an even longer story, lad. For now, why don't we look around for some clues? Jo, jasně, se musíme dát 8 jejich, jo. To si já šprdel. Whoa, you're back. Come here. Who is she? Gunnar, mistress of war. After any conflict, big or small, she would be first on the scene, sussing out the worthy spirits for a free trip to Valhalla. A gruesome task, but she took great pride in it. Any conflict? Impossible. It's true. She had help from her sisters, of course, but Gunnar was always first to arrive. Her judgment of the fallen was unparalleled, and an invaluable resource to Odin. She was one of it. Ah, Gondul. Beautiful Gondul. And? Huh? That's it? Beautiful Gondul? No story or anything? Oh, sorry, lad. To je jich tu ještě tolik, jo. Took my breath away. Ty vole, kde když jsme skoro celou hru prošli? Sharp wit and struck a figure so stunning it literally drove men insane. Odin forbid her from setting foot in Midgard after a time. No já mám pocit, že tady určitě máme ještě jednu, kterou jsme nedodělali, od které jsme odešli. Muspelheimontovo, jasně. V Alfheimu máme Valkýru. Insanity is not a welcome trait in Valhalla. Jdeme tedy do Alfheimu.
Tak už máme vylepšený čepel na max. V Muspelheimu jsme získali ten finální oheň pro ně. A možná, že ještě jdou nějakým záhadným způsobem. Nejsem si jistý na 100%, ale myslím si, že tohle je max už. Kratos vypadá v této zbroji fakt prostě, tyjo, fakt dobře. Mně se právě tato asi líbí nejvíc z celý hry, oni tam jakoby nejsou ty zbroje zase tak jako hezký některý. Jo, tady nic. Tady v té dílně vždycky se jim nějak serou FPSky, tyhle. Co se dá dělat? Takže jdem se ještě kouknu do Alfheimu, chlapče. Kde si myslím, že celkem slušně dostaneme prdel od té Valkýry. To mi ještě připomíná, že bych si měl teda dost dobře rozmyslet tady ten útok. A on je asi fakt nejlepší, ten co máme. To trvá hrozně dlouho, to by nám přerušili. Tam to je OK. Doufám, že se můžeme teleportovat k té Valkyrie, že už ji máme někde, musíme jí mít objevenou, když už jsme u ní byli. Jasně, tady je. Jaká tam je? Olrun. To bude zlost. A tamhle je kamarádka naše. Dobré, tak ještě můžeme teda přijat nějaký šutry, ne? Je to tak. Takhle mám na 7. levelu. No, tu zuřivost bychom možná mohli dát místo, vyměnit jí za ten kamen, který nám zvýší odolnost vůči těm Valkýrám. Ono je to sice 5%, ale člověk nikdy neví, kolik mu zbyde života. Nebo tohle. To tam určitě musíme dát. Poškození spalovací necháme. Co máme tady? Ono je možný, že už ho máme, ne, nemáme ho nasazený, protože ten kamen proti těm Valkyrám byl fialový určitě. Kletba Valkyry, to je ono. Tak, to bude prdel tohle. Ten útok na té sekeře jsme se nevyměnili.
Tak a v dovednostech nemáme ještě vylepšené ty postoje u těch nožů, což stejně jako moc nedělám, ale... Ale zkušeností máme na tři prdele. Tak jdeme na ní. To je svině. To mi nic nedá, no. Ten nový útok ten je spíš plošný. Dobré, dobré. Nelesí tam k tomu, ne? Zvedej, mladej! Nezbylo jí za stolik, ale co? Aby nám nemusela trvat zas tak dlouho, ale zase nebudu podceňovat. Udělal jsem tam dost chyb v tomhletom fajtu. Zkusíme se jich teďkon vyvarovat. Tak. Ještě si teda vyměním ty meteority, které neudělali vůbec nic. Které se budou hodit určitě na ty příšery, když budou kolem nás, ale ne na jednotlivýho nepřítele. Zuřivostí taky můžeme trošku pozlobit. Yeah.
Kapka jedna, teď jsem ji vůbec neviděl. To si nazbírám jeho na veme, takže to nemá asi cenu. Zvedej, zvedej. Jdi do hajzlu. To je mrtka, ty vole. Už jsem jí měl hotovou skoro. Sevinu jednu. Ona jak odlítá vždycky z té kamery, no. To je dost na piču. Si nechám tu zuřivost doběhnout do plna, pak až ji na ní použiju. Bude lepší. Vzala hrozně moc teď. Ty vole, to je čupka jedna. Zase na poslední ránu, ty vole. Tady ty fighty, to je vždycky, vole. Ale furt je to jakoby jiná třeba struktura, než bylo v tom Muspelheimu. Tam prostě ty vole, tam to bylo fakt jenom časový míry a tohle to je víceméně, dá se to furt považovat za příběh. Here she comes! Let's go!
jsem nechtěl, kurva. Co děláš, kraťáku, ty vole? Svině jedna. Teď bude zás zmatená, ne? Ne, ta věděla, o co jde už. I am uncertain. My mind still fragmented. The rock stole of Valkyrs. It is the last thing I remember. The what? Valhalla awaits. I must return. To bysme měli. What is that, Mimir? It's a council chamber of sorts, hidden away in Midgard. The Valkyries would often need a place to confer outside of Odin's prying eyes. They thought themselves properly concealed, but the Allfather sees all, so the saying goes. Where is it? Remember the room with the eight thrones? I think so. We've been to a lot of different places. It's to the left of the two oarsmen statues. I didn't call it out for what it was at the time. I didn't know for sure. I think we'll find out why the Valkyries are like this. That chamber held a special significance for them. We'll find something there, I'm certain of it. Se jenom kouknu, jestli jsme to něco nepřehlédli. Tak, tady už asi nic řešení není. Ne, určitě ne. Takže zpět. Tím by byl Alfheim taky vyřešen, podle mě. Jenom si udělám pití, přátelé. Tak, z té Valkyrie mi úplně vyschlo.
Tak hoši tady pořád jedou. Sebrali jsme pár zásadních materiálů, ale myslím si, že nic z toho. Dobrý. Tak a teď míříme do pevnosti a ta je v Midgardu. To je tam, jak jsme osvobodili toho posledního draka. Tak a tam se taky můžeme portnout, nemusíme tam cestovat loďkou, jak i chtyláci. A to bylo tady, že? Jo. Vyměníme si ten kamen po těch posledných valkýrách. Jako tenhle se mi líbí možná trošku víc, jo. Můžeme ho vylepšit. Teď jsem od něj šel pryč, ale on tam bude mít dílnu asi určitě. Doufám. On by vypadal dobře, on by se hodil i tady k tomu, jak má na ruce Kratos. I k té sekeře. Ty vole, čekneme to. Nebo aspoň až vylezeme odsaď, teď už se tam vracet nebudu. Zčekneme to, až ho příště potkáme, ono to nebude trvat dlouho. Tak, označíme si to. Tak, počkej, já jsem šel špatně, ne? Ta pevnost ta je dole, teďkon pod náma, podle mě. Greetings and welcome to Conan's Guard. No. Teď jsem to říkal. I just want to make sure you're good and prepared before heading in any further. There's all manner of nastiness left over from the Mad Dwarf King's foul practices. What kind of practices? Oh, various sacrificing, dark enchantments, blood, magic, and so forth. Quite common among the older dwarves, unfortunately. Old habits are hard to break. Tak to nám teda pomoh. Víme, že tam budou čekat divný nástrahy. So what brings you around, friends? No, k tomu potřebujeme další challenge a na to... Ne, další Valkýru, jasný. Dobrý, ten je zatím v klidku. Sem jsme ho dávali. Tohle se bude hodit určitě. To tam nechám. Ještě nějaký vylepšení, buď mrazu, nebo spalování, nebo něčeho, nebo odolnost. A je to.
Tak, a já jsem šel určitě blbě, že? My musíme jít nahoru, ne? Určitě někam. Já bych se potřeba rozjínout, že tady jsou všude šutry, já vidím úplný hovno. A už vím, už jsem se zorientoval. Tady jsme přijeli, tenkrát, na ten ostrov. Tady jsme si, jo jasně, měli jsme ty šutry, odeřili jsme si bránu. OK, takže jsem šel správně. Některý tady ty prostředí fakt jsou udělaný, takže já prostě někdy vůbec netuším, kudy jdeme. Tady už budeme mít i všechno vyzbírané. Tamhle je ta pevnost, no jasně ne. Jo, takže musíme jít dolů. Jo, jdeme správně. OK, tak to byste měli vyjasnit. Tam je někdo ještě, jo. Přežil prázdnou truhu. Jo, jdeme správně. A jenom pro zajímavost, tady bychom šli kam? Nikam. Dáme si zpátky ten útok do těch mečů. A tady už budeme u toho vchodu. Je to tak. To jim dalo dost.
Look at this. A blood trail. Hlavice čepelí, bohužel, samozřejmě nízká úroveň. To nevadí, tady nemusíme najít něco úplně extra, ale jsme tu kvůli tomu vedlejšímu úkolu hlavně. Tady máme, jo, jasný. There's a passage behind this throne. A secret passage. Well, wouldn't be a proper throne room without a secret passage. To bylo ono, jsem čekal, že bude něco složitějšího. Boy. Ah, I was wondering about this. The things you pulled from him. Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about. I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life. How are Brock and Sindri supposed to build with whatever they are? Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful. They once made an unbreakable chain out of nothing more than a cat's footstep and bird spit. That doesn't even make sense. Well, that's the legend. Jako otázka, jestli tady bude něco, co bychom využili, jo? Ale tak to nebude nic složitýho. Jo, takhle. Takže tady máme jednu a tady budou dvě. OK. Pro jistotu, jestli jsem to nestih. Ne! Jasný. Dobrý, ono to stačí jenom zastavit. Až to tam bude. A je po záhadě, vole. Tak, ukaž. Dobré, to jsem rád, že jsem se tu zastavil. What this place looked like in better times. Conan's Guard was a beautiful land in its heyday. Before the Dwarf King's obsession poisoned his mind. To se hodilo. Větší zuřivost se bude hodit ještě na těch pár fightů, co nás čekají. To jsme taky nebyli. This is the result. Trust is a gamble, like you said, and the Dwarf King lost. Teď já. Líbí? Líbí Oshi? To nic, zemu si čepele. Behind you, brother!
To jsme potřebovali nějakému vylepšení, ne? Určitě. Tak, zpátky k dílně a budeme moct asi pokračovat dál, protože tady už to bude... Já to ještě takhle projedu teda. Jo, už to není žádný vedlejší úkol. A tak jsme to chtěli mít. Taky jsem zvědavý, co nám vyrobí chlapci v dílně z toho, co jsme přinesli, když tam to nebylo. Ono tam spíš šlo i od toho draka v té oblasti a tak dále. A nebo se tam dá někam ještě jít, ale prozkoumal jsem to tam, ale to nevadí. Bez tak by to bylo kvůli zbroji a my už máme naši finální zbroj, takže... Takže jdem dál. Tak jdem. Jsi to načná jak dlouho tentokrát? You boys look right beaming. We found the materials. But they're so weird. How do you build a piece of armor out of something so... So... Nanya. Nanya? Nanya fucking business. Trade secret. We get our ways. Oh. Tak, ono. A to by mohlo dávat i jednomu. Dáme si ho. Služba byla dokončena a já se podívám, co nás bude čekat. Půjdeme do Jotunheimu. Promluvíme s hadem. A to vám to všechno, přátelé, nás čeká v příští epizodě. Takže za dnešek vám děkuji, že jste se dívali a uvidíme se zase příště.